vyprávím tam o tom životě, jak jsem kouřil pindoury, jak jsem se nechal stát. Já mám dluh, teď k Klonsku jsem měl 1,4 mega. Před asi 2 rokama nám zapali stan bezdělácká troska, která vzpomíná už jenom. Kvůli vykouří ptáků za hodinu. A za hodinu 14 kousků. Tak mě cikán. A docela brutálně. To mám hodně mladýho přítele, to až přehnaný. Je mu 23. Nám to bylo, je to pohoda. Kdo jste? Já jsem Karel a jsem na ulici od roku 2002, takže zhruba 20 let. A na ulici jsem dostal hlavně proto, že jsem vetoval, že jsem byl na tu závislý a vlastně přišel jsem o všechno. O byt, o rodinu. Jaké jste měl dětství? Tak já jsem byl ještě takový normální, my jsme byli taková klasická sosedská rodina. Máma měla 4 děti. Táta se mě co vohání, aby nás uživil život, ale jako byli jsme taková úplně normální, nic extravagantního, ale táta byl poměrně velký alkoholik, ale jako, že byl nějaký agresivní, to se nedá říct, spíš na mámu, na nás ne, ale jako, když se teda opil, tak byl docela nepříjemný a já jsem vždycky říkal, že jako alkohol to nebude to pravý pro mě, nakonec jsem taky do toho spad později, ale celkem jsme byli spořádaná rodina, žádný problém nebyly a ani jako co se bavit s našimi kamarádama, co mám, tak většinou jsou kluci, holky, tedy odešli z dětáků a to je zvláštní, že naše rodina, ačkoliv nebyla úplně stabilní, tak v životě by třeba máma nedopustila státu, aby nás pustila do dětského domova, jo. Takže jsem vlastně vyrůstal, jako byli jsme hodně venku, já jsem hodně chodil, zase sportoval, chodil jsem hodně s kamarádama. Poměrně zájem jsem přišel na to, jestli na kluky, takže moje zájmy se ubírali ke klukům. A to se bylo v pohodě, měl jsem spoustu kamarádů, že nebyl žádný problém, my jsme tam třeba na táboře, když jsme jezdili, tak jsme si hodně pindouli, jsme to líbí, ale to zase bylo a já jsem na to zábavu a i když to vlastně bylo v těch na konci 70. 80. a začátku 80. let, tak si nebyl problém, jako se na si kluka na sex nebyl žádný problém, to bylo docela bez problémů. Když jste zjistil, že jste na kluky? To už jako dítě, jak v těch 12-13 letech, to se pozná poměrně brzy. Jo, a s tím se nejde problémy, to bylo pak spíš jako jenom to. Jo, já jsem zrovna vás řekl a ku podivu nebyly s tím žádný problémy, jako vzali to celkem normálně, jo. Já musím říct, co se týče toho, že jste na kluky, tak jako zatímco jiní třeba měli i v těch zabitých bolšánů, jo, tak odsuzovali, pohrdovali na nos a jak musím říct, že jsem celkem s tím žádný problém neměl. Já jsem dělal třeba v těch krámech, hlavně masnách, tam ještě byli chlapi, že jo. Tak ty se nebali o ničem jiným, jak svoje starý, jak jim lízají frndy a podobně. A samozřejmě jako otázka na mě, jak to dělám já, tak aby předešel těch hlubým otázkám, tak se rozhodl, že jsem na kluky. A musím říct, že jsem jako s tím neměl ani v těch 80 nějaké problémy. Jaký byl váš první sex? To bylo na ještě pionerském táboře, vlastně, řekněme, od 13 let, mezinárodní pionerský tábor na Lipně. Tam kromě nás, Čechů, tam ještě takhle byli teda samozřejmě východněmci a Poláci, bylo tam hezký, bylo to každý rok. A tam teda vlastně kluci získali první zkušenosti sexuální, byly tam hlavně ty holky nadržené východněmky, jo, a všichni to tam zkoušeli a já už jsem vlastně odpuzovala to, že měli ty chlupatý frndy, jo. To, já jsem udažovat, jak to byl odpor, já jsem tak trošku také výjimka. Já jsem tam měl kamaráda, tam byl taky Žíníček, tam jsme spolu byli ve stanu a ten opravdu už na konci těch 70. letech, jo, než byl hezký bavený, tak on si měl nějaký zahraniční ty časopisy a tam ukazoval, jak si kluci, jako dneska moderní, si jistě holej. Mě to holej, a mám se to líbilo, no a udělal, tam jsme si užívali sex, jsme si honili, pak jsme kouřili, bylo to hezký a já jsem vlastně de facto s tím klukem, de facto byl takový, jakoby
první, kdo tady v Česku vlastně začal holit. Jestli třeba na vojně, tak byl problém, že vlastně já se jsme nekoupali, tak všichni byli chlupatý a já ne. Tak jsem tady proč? Já říkám, proč se mi líbí, protože opravdu, že se to líbilo. Tak vlastně jako počít, proč jsem byl s holkama, byl teda to, že opravdu měli ty frndy chlupatý a to jsem nedával. A tak jsem vlastně na tom táboře vlastně s tím klukem a zjistil jsem, že ten se s klukem je strašně hezký a moc se nám to líbilo, pak jsme se scházeli ještě i třeba po prázdninách, jsme se scházeli, já jsem jel za ním. Tak jsem vlastně už i v Praze jsem měl spoustu kamarádů, kteří vlastně, byli kluci, kteří třeba měli i svoje holky, ale prostě to byli rádi. Nechali se vykouřit ode mě, se to líbilo, říkali, že to hezčí jedej od holky, to je pravda, to musím vám posoudit. Jak jste skončil na ulici? Nic nenazvíte tomu, že bych chtěl skočit na ulici, jenomže měl jsem tam občas, jsme si dali nějaký koksík, to bylo tak pro zábavu, ale s kamarádem, který se seznámil, který začal točit pro kluky, to byla jedna z prvních s kterým teda prostě točila na Smíchově to bylo. Tam přišel kamarád, který řekl, ty máš hrát kluky, hodně střídáš a vzal mě sebou na natočení na Smíchově v Drixu. A tam to byla jedna z prvních firm, která vlastně točila v Praze filmy. To vlastně byl první. Bylo to teď, to ještě bylo na VHSky žádný na internetu. A byl o to zájem, šlo to do ciziny, protože o český kluky vždycky byl zájem. Že jo, to vše bylo hezký, tam bylo opravdu, jsme si to užívali, kromě toho, že jsem tam měl každý den krásný sex, tak hezký kluky, bez problém, ale problém spíš v tom, že když jsem točil film, třeba tady to trvalo hodinu a půl, tak se točil 2-3 dny, aby jsme vydrželi, tak jsme začala párno. Tak zatímco ten kok jsem tak nějak pod kontrolou, tak to bylo jako takové šňupání, že jo, tak to musel se dostat už ve škole, protože mýho spolužáka táta dělal na odgasy v lesenství, takže docela kvalitní koks, který vlastně nebyl dostupný, takže jsme to měli, ale to bylo to, co se pod kontrolou, jenomže když se začal ten perník, tak to byl problém, že jsem na to byl hodně závislý, musel jsem to mít denně a vykázal jsem se na práci, jo, na všechno a vlastně jsem si už nevydělal prací a vlastně tím, že jsem točil nebo že jsem se prodával. A já jsem do toho spadl, až tak brutálně, jsem na to závislý. Jo. Musel jsem si dát denně jsem si kupoval a vykázal jsem se na práci a vlastně už jsem se vlastně žil jenom tím sexem. Takže peníze jsem měl, jenomže pak přišla období, že peníze docházely, přišlo mi exekuce, že jo, nejdřív vím, to jsem nějaký dluhy měl, nevím, od zdravotní pojištění, nebo na co to bylo, pak MHD, no a pak přišlo, že přijdu obyt, protože jsem neměl na nájem, tak jsem se vlastně dostal na ulici, ale jako by to ještě nevadilo, jsem ještě měl něco čerpat, takže jako ty pevný na té ulici nebyl tak hrozný. Ale spíš mě překvapilo, když jsem byl, že vlastně do té doby jsem ani netušil, kolik lidí na té ulici, anebo jsme to spíš ani nechtěli vidět, že jo. Když na té ulici člověk není, tak nějak ví, že ty bezdáci jsou, ale nějak říká si, no tak se mi to netýká, že jo. Přitom se tam může dostat každý raz dva, to je raz dva. Ale to jsem ani tak neřešil a hlavně jsem byl překvapený, kolik mladých lidí na ulici, opravdu mladých lidí. Vlastně i teď, co mám přítele, to mám hodně mladého přítele, to až přehnaný, je mu 23, jo, já budu dělat dědečka, ale on taky byl, taky v dětském domově, byl v pasťáku, potom budu říkat, jak se známili. A když jsem byl jako v tom roce 2002 zhruba na ulici první dny, když jsem se vlastně známoval, kam jít, kam se jít najít, jo, kde kam ubytovat a tak dále, tak jsem překvapený, kolik vlastně těch mladých kluků a holek je na ulici, kteří vlastně většinou to byli kluci a holky, kteří přišli z dětských domovů, nebo byli pasťáků, a nikdo se o ně postaral. Neměli vůbec nic, žádný finanční prostředky do práce nevzali, protože nic neuměli, že jo. Dneska si to je trošku lepší, dneska se bude staré, ale já se s vámi v pátky před těmi 20 rokama. A jedna z možností, jak se živit, bylo právě, že se prodávali na ulici. Vlastně to byl jediný výdělek. O tom krásně pojednává film Mangagora. Ten se úplně podívejte, já jsem tom filmu hrál. Chtěl vám někdo ublížit na ulici?
Já rozumím, ale teď nevím, jestli jako kvůli tomu, že jsem blbukice, jestli jsem nebo jestli jsem na úzi. Tak já musím zase říct, že jako podivu zatímco, jak tady kamarádi, kteří byli tady jako já, třeba že by prostitucí nebo tam byli gejové, tak zažili ty rány, to. A já musím říct, že po té stránce teda opravdu jsem jako napálil, teď jako řekl, hele, hnusná jak čumí, tak to se to, ale jakože vyloženě někdo fyzicky napadl kvůli tomu, že se třeba na kluky to ne. A to jsem na ulici, tak se nám stalo to, že nám zapali, před asi švárokama nám zapali stan. Jo, a co jsme vám byli, a to je díky tomu teda, jako do tým se nám nestalo, a já jsem vám neusnul, a mě tam hodili, zapali stan, tak mi naštěstí však, tak to je jiné, co se mi stalo. A protože bohužel někteří bezdomovci právě zahynuli, že buď někdo zapal stán, nebo se sami kouřili, usnuli, tak to se stává, ale jako, že bych já přímo zažil nějaký tyrán, kvůli tomu, jestli na ulici, nebo jestli na tak musím, že ne. Takový malichrnost, jo, prostě je to musná, na mě čum, ale jakože, že mi někdo vyloženě jako fyzicky napadl, že jsem to, ale v ty případy znám. Vybavíte si svůj nejextrémnější zážitek? Jsme točili film a zde 10 kluků na jednou. Tam byl takový docela extrém. Bylo to hezky. To jako vlastně měli za to peníze, když jsem točil filmy, že jo. A i za to si šlapal. Ale mě to bavilo prostě. Já to dost nepovažuji. To jiný řekli, že jsou to prasáni, ty mi nedělali, ale já s tím problém neměl. Třeba, že mě kalo pět kluků postupně, jo, a pak mi ještě načulej do pusy a takový to, tak já zatím to jiný, tak já jsem to byl, jako mě se líbilo. Jako nějaký, akorát jednou mě teda, to se vlastně, a to co bylo, to mě bylo ještě tak u žáků, tak mě ten překán. A docela brutálně. Jo, tak to bylo to na Letný. Na Letný, tak místo kam chodí, kam se chodí seznamovat kluci, že jo. To je taková, říkám, Holanda. Těch míst je v Praze několik. Dneska už takhle se moc kus takhle jako barku nepůjde, protože dneska jsou webové stránky, mají, jo. Dneska už, jako, už ani nepotkáte jiné parku, kluky nebo holky, aby se takhle tam prodávali. Ale před těma 23 rokama to bylo, jako ještě běžný, a mě se dalo ještě před vojnou, se dali se pak na Letný, protože tam se scházeli, tam taková byla jako neoficiální seznamka pro chlapy. Buď se to provozlo přímo v Přoví, se šlo k Přoví, nebo se někam šlo, a tam mě teda se někdo cekal úplně jako brutálně, přepad ze zadu, něco mě dal na rušku, mě tam otáh, nebo to, a kam se mohl stěžovat? Kdybych si šel, stejně by ho nenašli, protože on utekl, že jo, takže to. Ale nebyl to hezký zážitek. Hlavně já zrovna, upřímně, já zrovna jako černý mod nemusím teda, já jsem jako rasista, takže to bylo ještě navíc, to se ještě, to nebylo. Tak to byl takový, může říct, nejbožký zážitek, co jsem zažil. Bojíte se smrti? Tak asi jako každý člověk. Jako, není to tak hrozný, protože já zase takhle jsem spoustu lidí jsem zase potkal, který už na ně šáhl de facto. Už je de facto z poslední, už byli de facto z Lopatie vyndali, třeba na to. A vyprávě, že je to tak jako, je to docela zvláštní pocit. Jo? Tak jako, každý člověk se bojí smrti, říká, že nebojí, ale já myslím, že u mě to jako, že to jako normálně jako u každého. Jako, že bych se vyloženě bál to, jako, že bych kvůli tomu nemohl splné, ale je to součást života, jako každý člověk. No. Až to přijde to. Máte nějaký sen? No, jako to budu, tak budeme 60 za půl roku. Tak už to já chci moc nestihnu, ale jako, jestli bych jako chtěl ještě něco, tak já jsem jako strašně mluvný Česká, mám Česko prochozím pro lidi, na kole, pěšky, Šumavu, Jeseníky, všechno, Slovensko, všechno, a obsah i do toho zahraničí, jsem si jezdil a to zase tak moc ne, jen tak v rámci možnosti, třeba jsem byl s SSM, tak jsem byl na Kubě jako ten, člen
tam byl mezinárodní sjezd studentstva mládeže, tak jsem byl delegát. Tak jsem byl na Kubě, takže jsem byl tak daleko. A jako, jestli bych ještě jako třeba chtěl svou cestování, tak rozhodně bych chtěl jel Machu Picchu. To je moje velké přání. No, a jako ze života, aby mi ten vztah ještě s Pepou nějakou chvilku vydržel, protože tam samozřejmě je to trochu mladý, najednou je to, no, já musím počítat, že to přijde, do nebe to dlouho trvá, ale to bych si přál, to bylo co nejdýl, a jak jako, co já si můžu přát, doklepat do toho důchodu, ty čtyři roky a už nějak, no. Jsou lidé na ulici dobrovolně? Jednou jsem na ulici, tak si se smířím a pokud na to si nechci být, tak něco udělám. Ale nevymlouvám se, kdo to způsobil, přitom říká, že za to může de facto sám. Jo. Těch případů, že kvůli něčemu člověk skončí na ulici, těch je málo. Jo. A jako, když už jsem na ulici, tak si to mám říct, ano, jsem hlupák, zlobil jsem, dobře mi tak, ale nevymlouvat se někoho, že měl to může jako třeba. Tamhle mě ženská opustila, já bych ve všem vyhodila z bytu, tak to jsou nesmysly. Když třeba jsem na práci s ubytováním, takže jsem nějaký čas nebyl, ale mě to možná divně, ale mě by to asi možná i se mu scházelo, kdybych najednou, teď třeba, jo, teď se mi nabídlo, teď mě nabídlo v září, že já splňuji ty podmínky, protože dělám, mám peníze, takže bych mohl myslet na ten sociální byty, to je taková novinka, ty dávají byty, že jo. Byl jsem pořadí, já jsem teda byl jsem aktivní, že teda chci, a pak nějak došlo, jako proč, jako pokud se ozvu, tak třeba, když mladý nebude chtít, tak tam bude spolu, ale to jsem si ještě přál a pak jsem si říkal, že já vlastně, mě by to trochu scházelo, ta ulice. Jako samozřejmě, má to spoustu záporů, ale zase má své kouzlo. Protože zase na ulici zažiješ taky věci, které nikde nezažiješ. Jo, to zase má se kouzlo a když se nás zvykneš, tak pro spoustu bezděláků, kteří by to už ze sebou ani nechtějí dělat, protože se nás zvykli a už jim to dokonce i vyhovuje. Tak takhle jako nechci být jako nějaký takhle ten smradlavý, špinavý bezdělák, co dáme čeká, až když to mu je na čučo, to ne. Ale takový ten volný život, to by mi asi scházelo. Chtěl byste ve svém životě něco změnit? Mě třeba mrzí, že jsem třeba v životě neměl své děti. To jako jo. Když takhle moje kamarády, jste asi třeba i měl třeba sex, byl kluci, který normálně chodí na ruky, ale mi se to líbilo. A teď třeba vidím, že už mají svoji rodinu, jo. Tak to je věc, co mě mrzí, to je jediný, co mě úplně mrzí, že nemám své děti. Já jsem děti vždycky rád, strašně. Já jsem vlastně de facto sekře vychoval její kluka, mám furtně nechodila plánovat, pochodila je potom, tak já jsem vždycky jako starší brácha o ně staral a vždycky to bylo v pohodě. Chtěl jsem mít své děti a bohužel to prostě nejde. Je to na kluky. Proto se schvaluju, že se snaží ty posadit ty zákon, že už si budou moc a lesby nejen teda dávat ženit, ale že taky osovat děti. Protože já zatím chci platný, že jak dneska ty křesťani a tady ty, že to je amorální, aby dítě vychovali dva chlapy nebo dvě ženský. Co je mi chci platný tomu dítěti, že má maminku tatínka, když tatínek je feťák, maminka vžrala, nestarají se o něj, skončí v dětským, bo já například mám kamarádku, ta má vlastně ještě z manželství svou dceru, že je s ženskou, kterou spolu, jo, jsou to dvě holky, strašně krásně spolu, oni pracují, vyrovnají to a ta dcera je ta spokojená. A to samé je, ty nám kamarády, ty taky vlastně se svým přítelem vychovávají dítě ti neschází a je v pohodě. Tak myslím, že já bych se posadil, že já už jsem trochu starší, kdyby byl trochu mladší, tak bych mu opravdu tak si potom jsem zase si přítelem nějaký tě osvojil a klidně by takové to. Mně nepřijde, že by gay rodina nebo rodina lesba byla nějaká nesourodá. Co na tomto? Pokud to dítě vyrůstá v atmosféře, tak proč? No, tak než mít doma nějakou fetku, tam maminku a tatínka vzdělou, tak no, takže na co se, tohle bych to, a bohužel kdyby mladší, tak bych byl třeba reálný, protože údajně by to prej do dole měl schválit, že už teda si gejové, ale by bylo moc osvědět děti, tak bych do toho šel, ale já už jsem na to starý, no. A jako, to je věc, která mě mrzí, neměl se své dítě.
Chcete něco vzkázat společnosti? Jako, tak hlavně, nikomu nepřeju, aby se do nauce dostal. Mám vzřejmě toho takový ty, jo, protože který si myslí, že se to netýká, nebo že to nehrozí, tak s náma pohrdaj se způsobem, pohrdaj. Když nás mě nechají znát, to člověk vidí, pohrdaj. A neříkám, že bych to bylo, že psal, ale a kdyby to zažili, tak by poznali, že na ulici mě zůstal kdekdo, tak nikomu to nepřeju, ale pokud by se někomu stalo, tak aby jako se na sebou nelámal hůl a snažil se s tím něco dělat, když je to těžký. I když dneska myslím, že zase je to lehčí než za nás, protože dneska opravdu třeba i to město Praha a ty městské se docela snaží, teď přijdou ty byty, že jo. Takže to je, teď to mají ty bezdáci zase velice snaží, než mě. Nikomu to nepřeju, ale pokud by se dostali, tak rozhodně nepropadat nějaký depresi, jako se popadal já. Jo, protože může být líp, může být i hůř. Na to dno se dostane každý, že jo, to je. A dno to je svým způsobem tragédie, ale zůstat na něm, to už je volba. To už je volba, to, buď chcete na to zůstat, anebo se může co dělat. Ale je to těžké. Pokud nemáš teda někoho, kdo vyloženě se dá to, tak jako dostat se z toho dna nahoru je těžký a dá se to.